Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Hearthstone. Tak jsem si říkal, co by bylo lepšího, než v pátek večer po práci, kdy je člověk úplně vygumovaný, si jít zahrát Hearthstone, který ho musí, tak aspoň trošku přemýšlet, že? No, pojďme na to, uvidíme, jak to dopadne. Máme před sebou poslední křídlo z nového Soul Adventure The League of Explorers. Tím křídlem je Hall of Explorers. Co nás čeká? Snad to bude něco zajímavějšího. Asi bude určitě a těžšího. 4 bosové. No, respektive. Takže Rafam nám ukradl hůl, tak už jsme se dozvěděli vlastně minule. A v muzeu oživuje všechny exponáty, což je takový jako noc v muzeu, že? A říkám si, jestli to je to muzeum v Ironforge, vypadá to tak, nevím, těžko říct, ale v Ironforge v muzeu je obrovský dinosaurus. Tyrannosaurus. Přesně tenhle. Kings. Démon. Skelesaurus Rex, ty bláho. No tak to bude zajímavý. Co má za hero power? Dej každému hráči náhodnou kartu a stojí nula. No to je skutečně zajímavé. Hele, vyzkoušíme si tady můj deck Jaina Jackson, kde nám pomůže Reno Jackson, když budeme v nouzi, když budeme mít málo života. Vyzkoušíme to. Chvilku jsem s tím válčil na žebříčku a rozhodně to není špatný deck. Není to úplně tak, jak by to mělo být, nějaký karty chybí. Ale není to vůbec špatný. Těžko říct, jak to bude fungovat tady, je to pomalej deck hodně. Mám si nechat intelekt, nemám si nechat intelekt. Zase budu potřebovat karty, ale třetí kolo bych chtěl. Třetí kolo, já zase nemám toho tolik, co bych zahrál třetí kolo. Necháme si intelekt. Dr. Boom a Fireball, no to je kombinace do začátku. To je opravdu něco do začátku. Big Game Hunter. Kradejen ty dobrý věci a heleme se. Okej. Zahrajeme Mad Scientista, protože Mad Scientist je pouze jedinou kartou, kterou mám v deku dvakrát, takže od této chvíle už můžeme použít Reno Jacksona. To už je lepší. Ty, proč má samý lepší karty než já? To není fair. Tohle bude hodně Aren Jesus deck, tohle, opravdu asi. To je zapeklitá situace, no. Chtěl jsem třetí kolo použít Arcane Intellect, ale to se samozřejmě nepovede, protože bude muset použít zřejmě Hero Power, Horse Ridera a našeho mecenatiste, abychom se zbavili Sengina. Tak, zahrajeme si ještě Crowd Favorita a máme, co máme? Ice Barrier. Mám tam tři secrety. Ježíš, Headcrack. Proč dostávám tak blbý karty? Co? On dostal určitě Ragnarose nebo něco. Tailswipe. Deal 4 damage. Aspoň to Ice Barrier. Můžeme dělat aspoň kontinuálně 2 damage, no. To jakože...
To je dobrý. To máme vlastně hunterovskou hero power. Za nula many. To je dobrý. To je dobrý. A zabijeme tohle. Vyvolá strom. Ten asi zabijeme tímhle. A použijeme headcrack. Tak. Co pak je to za secret? Explosive trap? Inner vape. Aha, ono už je to za tři many. To je fakt, ono se to... ono se to nebude. Ono se... Ježíš, lidi, nekecejte mi do toho. Děkuju pěkně. No, bych se rád zbavil té kobry, protože příští kolo bychom si zahráli Emperora. Hlejme se, já můžu zahrát tohle a Hero Power. Tím se zbavíme... Tím se zbavíme kobry, což ovšem nám zůstane jedna mana, můžeme použít Innervate, budeme mít tři many a na to můžeme použít Arcane Intellect, abychom v příštím kole měli co nejvíce karet a tím pádem i zlevnili co nejvíce karet. A jo, uvidíme. Tak, i když je fakt, že Arcane Intellect se mohl použít jako první, za předpokladu, že... za předpokladu, Vánoce přišly o trošku dřív, za předpokladu, že bych tam měl něco zajímavého. Hele, mám tam Flame Strike jeden a Blizzard by se hodil, Blizzard by byl ideální. Blizzard, ty než Blizzard, ty jsi Rino. A víte, co my zahrajeme? My zahrajeme Tyriona a Emperora. Jo. Tak, hezky se nám to všechno zlevní. A kej pocit, že by to mohlo... Teď už jenom, aby zahrál nějakou zbraň. Ale teď bych opravdu... poprosil o ten Blizzard, anebo o nějaký ten Flame Strike. Smork. Tak ty to chceš všechno smorknout. Doktora Booma a Harrisona. Je otázka ovšem, co tam má za secret, jo? Já bych zabil zbraní tohle, to mi zbyde jeden život. Zahrajeme Booma prvé, protože ta žába může zasáhnout Emperora a ten mi pak umře. Takže je lepší, když zahrajeme Booma, je lepší, když zahrajeme Harrisona. Prvé asi zautočíme na tohle, záleží co to... Flame... Explosiv tam nebude, Snake Trap tam bude. Jasně. A Boombot, který si trefí, jasně, Face, dobře. A Sun Fury, pro srandu na Boombota. Ale proč ne? Chráníme Emperora. Slevní nám to všechno, co se dosmí... Humility, Enrage... No tak, ale vydržel nám dvě kola, což je... Zase face. Ty boomboti dneska mají den teda. A tento fakt normálně, ten se s tím nepáře a jde the face. The face, nepáře se s tím... A my se s tím asi taky příliš párat nebudeme. No počkat, on tam může být furt ta explosive trap, že... Takže to uděláme asi... Face... Není ta...
Je tam bear trap. To jsem nechtěl. Tak to dáme. Takhle. A že bychom si zahráli Lotheba, asi si zahrajeme. Tak, zahrajeme si Lotheba za 3 many, no to je krásný za 3 many Lotheb. Tak. Lightwarden, no. Nemůžeme mít zřejmě štěstí pořád na legendárky. Webspinner. Nějak ti začínají docházet minioni, chlapče. Že? Co třeba? Co třeba takhle? Co třeba takhle? Co třeba takhle? Za 2 many už tam můžeme zahrát Lightwardena, proč ne? A můžeme jít face a vlastně máme lethal, tak já nevím, co řeším. A teď všichni ty obrazovky. Lethal, lethal. Dobrý. Au, počká, co jsme to dostali? Toho Tyrannosaura. Skelosaura, nebo jak se to jmenuje. Raven Idol. Za jednu manu vyber si jedno, buď to Discover Miniona, anebo Discover Spell. Oh, počkej, jako jakýhokoliv Miniona, náhodně Miniona, jakýkoliv kouzlo. To je lepší jak Unstable Portal. To je výrazně lepší jak Unstable Portal, ne? Počkej, co tam bylo za toho dinosaura? Co on umí, ten dinosaurus vůbec? To je pro druida. Aha. Já jsem si nevšiml toho zabarvení. On je takové nevýrazné. Ovšem vybírá to teda z minionů druida, z minionů jakýchkoliv. To je otázka. A za 8 many 8-8 Battlecry, jestliže mám Beastu, tak to bude to. No. Takže takový Iron Bark